Zdravím všechny posluchače u našeho nového podcastu Fotbalová poezie, kde vás budeme provádět aktuálním děním ze světa fotbalu. Společně se mnou tu vždy budou pan Peca. Zdravím všechny. Drmy. Ahoj. A Steaking alias Stu. Zdravím všechny. Za všechny můžu říct, že jsme fotbalovými nadšenci a kluci se vám teďkon jednotlivě představí. Takže ahoj, já jsem Steaking, od malička jsem velkým fanouškem Arsenálu a v české lize převážně fandím Slavii. Tak, já jsem Drmy a mým nejoblíbenějším klubem je Real Madrid, s tím, že teda od letošní zimy ještě fandím tady Al Nassru. A v Česku asi úplně oblíbený klub nemám, ale vzhledem k tomu, že jsem z Ostravy, tak sleduju asi nejvíc Baník. Takže asi takhle, no. Ahoj, já jsem Peca, od malička fandím Spartě a asi od svých 11 let fandím Manchester City. Do té doby neexistovali. No a já jsem fanoušek Manchester United a v Česku fandím Spartě a celkově té Spartě věnuju víc času a sleduji víc, protože už od malička jsem vedený k tomu, že jsme na ní chodili s tátou a prostě Sparta je moje srdcovka. Dneska začneme asi nejprestižnější ligou a tou je Premier League a konkrétně rozebereme ze začátku nejspíš Chelsea. Kluci, jaký na to máte názor, co se tam teď děje, jejich současná forma celkově? Kdo se toho chopí? Tak já si myslím, že to bylo v celku očekávaný, když ten klub jako prošel takovou přestavbou už v létě, vlastně když tam přišel Todd Boehly, tak do klubu přišlo hodně nových hráčů, pak na to navazoval ten odchod Tuchla, který za mě nedával moc smysl, jelikož měl vlastně celou předsezónní přípravu a byly mu jako poskytnuty v celku velký prostředky k tomu, aby si ten kádr postavil dle svého a následně vlastně po pár ligových kolech ho vyhodili, což za mě nedávalo úplně smysl. A přišel tam Potter, který v Brightonu hrál jako skvělý fotbal a asi si myslím, že předčil jako očekávání od toho kádru, ale byl to furt neskušený trenér, neprověřený tím velkým klubem a musel to mít taky ohromně těžký jako pracovat s tím úplně novým kádrem. Ještě ty očekávání jsou obrovský, když vlastně vám přijdou hráči za x stovek milionů a asi není jako nějaký překvapení, že to dospělo k tomu, že po těch výsledcích musel být odvolán, i když si myslím, že kdyby se mu dalo víc času a třeba celá předsezónní příprava, tak by se to jako zvedlo, ale chápu, že Chelsea nechtěla podstupovat to, že by přišli jako třeba o možnost hrát pohárovou Evropu příštím ročníku. Za mě třeba celkově ta koncepce Chelsea se mi jako moc nelíbí, když se vezmu, kolik hráčů tam přišlo a za jaké peníze. Přijde mi, že ty hráči jako neskutečně přeplácí těm klubům. Když se máme třeba i Mudrika, který není nějak extra jakože dlouho známý. Teď dá se říct, že vyletěl v té lize mistrů na podzim a přišel za nějakých 100 milionů cca. Takže přijde mi, že ty částky jsou prostě přepálené s tím, že teda když si máme ještě tu šířku kádru, jestli tam je nějakých 30-31 hráčů nebo něco takového, tak musí to být neskutečně těžké na trénování, jo, protože a hlavně třeba skládání sestavy, protože všechny ty hráče spokojené, aby hráli. Muselo to mít strašně těžké a celkově ta koncepce Chelsea se mi zatím nelíbí, no, pod tím novým majitelem. Sice někteří ti hráči. No, že k tomuhle, že tam je těch hrozně moc hráčů, tak teď, myslím, včera nebo předevčírem vyšel článek od Atletiku právě, že i některý hráči se museli jako převlíkat mimo svoji kabinu, protože tam nebyly takový prostory, aby se tam všichni vešli a ty meetingy předzápasový, nějaký rozbory u videa, tak hodně hráčů tam musel sedět na zemi, protože prostě tam nebylo dostatek místa, aby se tam všichni naskládali. Za mě prostě nedává smysl mít tolik hráčů v klubu, jo. To potom jasné, že nemůžeš udržet všechny spokojené a potom třeba i v té kabině určitě nebylo všechno v pořádku, někteří hráči museli být nespokojení s tím, že neměli takovou minutáž, jakou by si představovali a pak to tak nějak všechno i ty výsledky se tím vezou, no. Já třeba jako tady to nevím, ale je třeba v Premier League nějaký omezení na počet hostování, že vím, že třeba v České lize to bude dělat. Ty hostovačky, tak jestli to je i v Premier League nebo ne? Já si myslím, že už to je teď nějak víc omezený, než jak to bylo dřív, že jo, protože když si vzpomenu, tak pár sezon zpátky Chelsea měla pomalu půlku týmu jako v tom Vitesse a já si myslím, že teď už to je víc omezený, ale nedokážu asi říct takhle, na kolik to je hráčů přesně, ale myslím si, že už tam ty pravidla jsou proto. Já bych jenom
směrem do klubu, takže můžeš mít dva hráče z Premier League, jakoby. Takže třeba, kdyby nějaký slabší tým, třeba, nevím, dejme tomu příklad, Aston Villa chtěla mít někoho na hostování, tak můžou mít maximálně dva hráče z Premier League, jakoby takhle dovnitř. Yes. Takže tam můžou mít třeba tři hráče z Chelsea. To je jenom ale v rámci dovnitř, jako do toho klubu zven, taky netuším. Takže zkrátka bude v létě velký výprodej Chelsea. A pokud nebudou hrát poháry, tak si myslím, že jako to musí přijít, protože není hraješ námoce. Vlastně tři soutěže, jakože Premier League, že jo, pravidelně, a do toho FA Cup a Carabao, a otázka, jako jak daleko se dostaneš, takže si myslím, že pokud se nedostanou do poháru, tak to prostě musí přijít a hodně hráčů odejde. Jsi ještě znamená, že přijde Nkunku, že jo? Máš ještě nějaký potvrzený, koho máš ještě potvrzený, máš ještě někoho, nebo ne? Asi jenom Nkunku, asi jenom myslím, tak ještě určitě budou nějací... chtít Felixe, asi. Vím, že tam jsou nějací mladí hráči do budoucna, že tam někoho už podepisovali. No tam přišel ten z Ekvádoru nebo z Kolumbie za 20 milionů euro, 15-letý kluk, což je jako taky úplnej masakr, že jo? Když vím, že tam ještě ten Slonina, tam je dobrá, nemyslím. Jo. Ten už tam je v juniorce, ne? Jo, chytá za juniorku, no. Takže vlastně můžeme shrnout to, že hlavní příčinu tomu, že se Chelsea nedařilo, tak za to, že prostě, že se setkalo spoustu nových hráčů plus nový trenér, který byl, no nebyl zvyklý pracovat pod takovým tlakem a nedokázal to prostě. Vidíte to hlavně v tajtom teda, že tam pokles té formy nebo prostě těch špatných výkonů momentálních je za příčiny teda. Já si myslím, že jo. Za mě taky, no. A bych řekl, že jako ten kádr už není tak kvalitní, jako nebo ty hráči, co tam jsou, jako tak už prostě nejsou tak kvalitní, jako byli třeba pod Tuchlem, že jo. Jasně. Když to vezmu, tak třeba když vyhrál Tuchl ligu mistrů, tak jako klíčový hráč nebo jeden z klíčových byl určitě Mendy, který teď prostě ani nechytá, že jo. Jasně. A celkově jako to šlo dolů, ale jako asi to bylo nevyhnutelný a do toho ještě, když ti přijde tolik hráčů prostě za takový peníze, na který je takový tlak, tak si myslím, že to je jako logický, že to přišlo takhle a došlo to až do takovýho. A zase si myslím, že jako asi kdyby tam byl nějaký zkušenější trenér, tak by si s tím asi poradil líp. Zase, když se koukneme na ty jména na papíře, tak jakoby, no takhle, já bych určitě od Chelsea očekával asi jako trošičku asi, víc, no, když vidíš ty jména na papíře, než když vlastně vidíš tu předvedenou hru a celkově ty výsledky. Jako určitě by měli, myslím, hodně promluvat do boje o top 4 a když se na to podíváme teďka, tak jsou vlastně 11, že jo. Právě, no. Si myslím, že jako s tímhle asi nikdo v Chelsea ani fanouci Chelsea nemůžou být spokojený a nějaký ty změny prostě přijít musí, no. Za mě třeba hodně tam chybí třeba i nějaký klasický jako hrotový útočník, že bych čekal, že tam někdo přijde. S tím, že teda vím, že třeba hodně dělal pasu Chelsea teďkom, vyhrávala na ty očekávané góly na XG, ale vpředu tam podle mě chybí ta kvalita, že tam není nikdo, kdo by prostě střelil nějakých třeba 20-30 gólů za sezónu. To si myslím, že tam taky schází teďkom tomu kádru. Jo, hledaj si od Drogbu stále, no. Hlavně když si vezme, že útočníka koupili Aubameyanga kvůli Tuchlovi a ten od té doby odehrál tak 3 zápasy nebo 4, že jo. To je taky šílený. Jako tak koho oni mají na hrot? Oni mají toho mladýho Fofanu, že jo? No, Broja ten se zranil, Broja ten že je zraněný. Havertz, dejme tomu, ale ten je prostě tragický. Felix. No, Felix ale to je, podle mě Felix je to samý jako Havertz, protože no. Prostě to není klasický útočník, co ti dá. Jako, nevím, třeba Premier League, že jo, když si to vezmeš. No. Já si myslím, že ten Fofana by mohl být hodně dobrý časem. Nevím, podle... mohl jako sednout. Podle mě jako mají prostě Nkunku, Felix, jestli tam teda zůstane, a Havertz, tak mají podle mě takový tři stejný hráče, no, takový na stejnou pozici, ale nemají pořád toho vyloženého roťáka, který oni potřebují. A nevím, jakoby koho by, no, kdo by se zrovna do Chelsea hodil nějak. Já si myslím, jako, že když máš tyhle ty typy, tak jako se s tím dá hrát, že jo, to je vidět třeba u City to bylo, že jo, předchozí sezóny, i teď si myslím, že u Arsenalu, protože Jesus není taky tak jako kvalitní zakončovatel, ale že potřebuješ k tomu prostě pak mít křídla, který ty góly dávají, že jo, to byl i Liverpool prostě s Manem, Salahem a Firminem. Tak Firmino byl sice hrot nebo falešná devítka, ale ty góly dávali spíš jako ty křídelní hráči. Jasný, no tam je to prostě hlavně to tam taky v Chelsea nikdo není, kdo ty góly dává, že jo, skřídla. Právě. Tam je teda asi otázka, kdo to takom převezme a jak se toho ujme, že jo, protože to asi potřebuje trošičku to tam jako překopat celý, hlavně co si myslím teda týče tý taktiky, protože ta kvalita tam podle mě je v těch hráčích a jenom prostě potřeba vyždímat to maximum z nich.
Mě by třeba zajímalo, koho byste tak preferovali, jako na toho manažera, koho byste tam vybrali. Vím, že tam teď padá v úvahu Nagelsmann, Enrique. Tak koho byste tam brali, kdybyste měli možnost vybrat toho manažera pro tu Chelsea? Tak já jako fanoušek Arsenalu bych tam nejradši viděl Brendana Rodgersa nebo někoho takovýho, nebo Pochettina. Ale kdybys byl majitelem Chelsea? Jako kůži fanouška Chelsea, tak si myslím, že jako ten okamžitý impuls by byl asi z těch volných trenérů nejlepší Enrique, protože přece jenom jako nejzkušenější a pracoval jako s těma jménama, že v Barceloně prostě měl pomalu nejlepší tým světa a pak určitě ten Nagelsmann, ale to si myslím, že on je jako hodně podobný Potrovi, no. Když jako ne, jako už má nějaký zkušenost Bayernu, ale furt je to spíš takový ten progresivní trenér, který si potřebuje vybudovat ten kádr a udělat si to podle svýho. On je hrozně mladý ten Nagelsmann, že jo? No. Já bych se taky bál, jestli by zvládl jakoby tu šatnu, jestli tam ještě, když tam má tolik hráčů teďkom, tak jestli by to dokázal ukočírovat, no. No. Když už jakoby i v Bayernu, kde ta, dá se říct, že ta liga je o jednom týmu, o dvou, že jo? A nebyl ani první. Nevím, jestli by zvládnul ten tlak Chelsea a Premier League celkově, no. Hlavně spíš tam taky jako prosákávali nějaké jako informace z kabiny, že ti hráči taky nebyli úplně s ním spokojení, co vím. Vím, že tam byl třeba i problémy s tím Neuerem, že mu tam odval toho golmana, trenéra golmanu. Jo, toho trenéra. A byly tam i nějaké problémy v šatně, takže těžko říct, jestli by to v té Chelsea zvládl, no. Ale za mě taky určitě, jakoby buď ten Enrique nebo ten Nagelsmann asi dvě nejlepší varianty teď v tuto chvíli. No hele, když jsme se bavili o té představě týmu, tak kde už se dlouho představuje tým, tak je Manchester United, kde momentálně taky je docela úpadek formy, po tom, co to vypadalo v posledních pár týdnů nadějně, no spíš před pár týdny to pro nadějně, tak posledních pár týdnů to právě vypadá hodně špatně. Jaká je příčina podle vás tohohle? Jako já řeknu rovnou, že za mě to je kvůli tomu, že nehraje Casemiro, protože u něj je strašně znát, jestli hraje a jestli ne. A celkově letos mi ta hra přijde, že to strašně leží na Brunovi s Rashfordem, což jako v poslední dobou jako vždycky ležel na Brunovi, ale momentálně tam je na tom Brunovi a Rashfordově předu s tím, že když Rashford prostě nedá góla, tak my ten zápas neubojujeme. Co někom vidíte vy, to je hlavní ten úpadek té formy United? Za mě to může být, jako může tam být více příčin. Jo. Myslím si, že tam něco podobného jako v té Chelsea, jo. Nebo že absence nějakého útočníka, tím, že teda přišel tam Weghorst, což si myslím, že úplně není útočník pro tým, který chce bojovat o top 4 o Ligu mistrů. Takže myslím si určitě, že ta absence útočníka tam může hrát nějakou roli. A určitě třeba, když vypadne právě Casemiro, takže tam není žádná jakoby tahle náhrada. Takže vypadne Casemiro a dá se říct, že ta hra United se celkem rozpadne bez něj. Takže myslím si, že tohle můžou být dvě takové příčiny toho, proč se teďkom nedaří třeba tomu United v posledních zápasech tolik jako dříve. Já ještě musím říct tý záloze, že vlastně tam přišel koni Sabitzer na hostování, který se mi hodně líbí. Chtěl bych, aby tam zůstal, což nevím, jak moc teďkon je pravděpodobný, ale jako vy nevím, jestli toho všímáte, ale většinou nehrajou spolu, nehraje Casemiro, Sabitzer, když jsou ready oba dva. Tak já nevím, tím, že jsou... si myslím, že už... Že budou? Že teď už asi, no, že spíš teď už jako vůbec ne, když se vrátí Eriksen, si myslím, že jo, že to zase půjde Casemiro, Eriksen, Bruno. To já ti nevím, takový moc ofenzivní a podle mě ten hák už pochopil, že tam potřebuje jako vyloženě mít takový ty dva hráče dozadu. A myslím si, že ten Sabitzer i Casemiro mají dobrou techniku, dokážou pomoct tomu Brunovi, což je důležité. Když se koukneme, když hraje jako Fred s McTominayem, tak ty dopředu nedokážou jako vůbec nic tam vymyslet. S tím, že Casemiro hrál s Fredem, že jo, což mně se nelíbilo. Ten Fred teda sice vedle něj vypadal dobře, ale jakmile tam není Casemiro, no takhle, vedle toho Casemiro vypadají všichni dobře, ale jakmile tam není Casemiro. Protože to je všechno odbrání, no. Právě. A nechám ten prostor dopředu, což jako chápu, že Fred úplně tak dozadu není, ale zrovna ten McTominay. Já bych vyložil, jako kdybychom hráli na pět zádu, tak bych ho viděl spíš na stoperovi, než na SZZ-ku, protože fakt se mi moc do zádu z té pozice záložníka nelíbí, ale z repera, kde hraje stopera, tak tam naopak se mi líbí hodně, no, takže úplně si nemyslím, že v Premier League je pro něj ta pozice SZZ-ka a kdyby podle mě ten Casemiro hrál s tím Sabitzerem, tak by to vypadalo xkrát líp. Jako United letos připomíná hrozně Arsenal z minulého roku, že prostě ten tým jako vypadá dobře, dokáže vyhrávat jako důležitý zápasy v řadě, ale pak právě vypadne ten jeden hráč, že jo, a celý se to vlastně sesype, což si myslím, že bylo třeba u Arsenalu to samý minulý rok, když vypadl Partey. A myslím si, že prostě musí posílit, protože jako
McTominay třeba ten za mě jako nemá prostě na United, jestli ne, chtějí hrát o titul. Ten nemá za mě na základ žádným top 6 klubů v Premier League. Ne, to nemá, abych ho vyloženě viděl jako nějaký prostě dole nějaký líd. Pro mě by se líbil v Lícu třeba, no věřím, že tam takový bojovný tým, že tam jakoby by se hodil nebo něco takového, ale prostě to, no nevím, tato všestka určitě ne. Tam vyloženě, možná ve Spurs, kdyby byla velká jako nějaká bída, tak tam by mohl zahrát. No, tak tam hraje Oliver Skip, tak je možný, že by se chytili McTominay. Hlavně musíme říct, jakoby, že United jsou nějak, dá se říct, v první fázi té přestavby, jo, že teď přišel v létě ten hák. A myslím si, že jakoby na to první přestupové období, že posílili celkem dobře. Jo. Přišel tam Lisandro, přišel Casemiro, přišel tam sice Anthony, ten se mi tolik zas nelíbí za tu částku ještě, za kterou přišel. Přišel tam Malasia, což si myslím taky, že byla dobrá posila za ty peníze. Teď z nimi přišel Sabitzer, takže myslím si, že na první fáze toho posílení nebyla vůbec špatná. Ještě tam přišel Eriksen zdarma. A myslím si, že teď bude právě na v létě, aby potvrdili nějakou tu přestavbu toho kádru a přivedli další hráče, kteří by ten tým mohli zkvalitnit. No určitě pro United by měla být priorita číslo jedna útočník, jinak se nikam nepohnou. Jestli tam příští rok bude hrát furt Weghorst, tak myslím, že to bude vypadat. Si mohli nechat Ronaldo. Tak jako ano. Zase ten Weghorst, když si na to koukneme, tak on podle mě, takhle, on je napsaný jako útočník, ale on dopředu no. Fakt jako nic moc, ale dozadu to odmaká strašně moc. On je tam výborný, třeba proti Barceloně a proti těm lepším týmům, tak on vyloženě vyčnívá tím, jak se vrací a kolik bojuje balónů, když bráníme, jo. Ale jakmile prostě hrajeme proti nějakému slabšímu soupeři, kde jsem si já myslel, že bude vyčnívat právě, že hlavičkama nebo celkově tím nějakým jeho útočním myšlením, tak tam vůbec nevyčnívá. Takže za mě on je dobrý proti těm dobrým týmům, ale proti těm slabým, jelikož musí útočit, tak tam dobrý není. Takže já nevím, taky normálně vedle McTominay na SDZ ho postavit, nebo fakt nevím, jakoby kam ho dát. Proti Barceloně taky dohrával vlastně na pozici SDZ. A nevím, já bych tak mě by se líbil takový Osimhen, no, jako na novou sezonu, ale to úplně nevím, jestli je taky reálný, no. A hlavně vyjednávat na Napoli, to nikomu asi bych nepřál. No, to je druhá věc, no. My jsme u toho Osimhena, jestli teda si můžeme ukončit Manchester United. Je to všechno, co jste k tomu chtěli říct, nebo ne? Ještě někdo něco má? Abych teda ještě řekl, že k tomu útočníkovi musí být priorita golman, jestli chtějí hrát jako ten styl, co hrál ten Hag v Ajaxu, že jo, prostě založený na držení míče, tak si myslím, že prostě De Gea nemůže být jednička United kvůli tím, jak je ve hře nohama, že jo. Právě, tak tam je dobrý, že se ve Spartě vrací Kovář, že jo, který ve Spartě to zvládá výborně. A jo, to je pravda, no, vlastně má jedničku postaráno na příští. Takže United golman je. No ale když jsme teda byli u toho Osimhena, tak rovnou se koukneme i na další věc tu Neapolu a tím je prostě budeme mu říkat Kvaradona. Já tady nebudu slovat to jméno, všichni víme, o koho se jedná. Je podle vás ještě brzo na to, aby opustil Neapol, nebo prostě jako tykom vyletěl, že je to one season wonder zatím. Je tam reálná možnost, aby už přestoupil, nebo jako Neapol Liga mistrů další sezóna, nebo tam jako zůstane, podle vás ještě? Já si myslím, že i pro jeho dobro by měl zůstat. Protože jako nedokážu si představit, že by šel pod 100 milionů, když si vezmu za kolik chodí ty křídla teď, jako který hráli ještě v horších soutěžích, že jo, třeba jako Antony nebo Mudrik a neměli ani takový čísla, jako má on, takže si myslím, že jako je lepší ještě zůstat a hlavně si myslím, že on docela dost těží z toho, že má vedle sebe právě Osimhena, no. A těžko říct, jako, jak by hrál bez takovýhle hráče vedle sebe. Teďka hrála Neapol s ACčkem, že jo, bez Osimhena, jak to dopadlo, Neapol prohrála 4-0 doma, takže. On to má taktika, aby je v lize mistrů smetli. Je to možný, ale myslím si úplně. Já taky ne. Jako právě, jak říkáš to AC, tak si myslím, že spíš ready na ten velký přestup je Leo, než Kvara. Myslíš, jako Leo je pravda, že už tam nějaký rok je, už nějaký rok podává výkony, když tekon taky moc. No takhle, viděl jsem na Twitteru, že se na ně hodně fanoušci stěžovali, ale tekon zase dával gola právě proti Napoli, pokud se nemýlím. Letos nemá tak dobrou sezónu, jako měl loni. Tam se nedaří celkově, že jo? No, se nedaří celkově, no. Ten je takový moc bojovný letos. Je to tak. Já si myslím, že jste dvojice jako Osimhen Kvaradona, takže asi jeden zůstane, jeden odejde teď v létě. A asi kdybych si měl tipnout, tak si myslím, že spíš Osimhen odejde a Kvaradona tam ještě zůstane, možná tu sezónu. Za mě tak. Takže. Spíš jsem zvědav, kam ten Osimhen zamíří, jo? Jestli vím, že u něho určitě bude zájem United. Těžko říct, jaké další kluby, tam o něj budou mít zájem. Chelsea by pro něj měla jít pro jejich dobro, ale
Myslím si, že skončí někde v Anglii, no. A to ještě druhá otázka, sedne mu ta Anglie, protože jako nevím, jestli on je úplně ten, no když možná by to mohl zvládnout. A nevím, komu jako přirovnat, to už v Premier League byli, jestli někdo takový, jakoby, možná jako Auba? No, já si myslím, že on je jako ještě hrozně fyzicky silný, jako nad těma ostatníma. Nemyslím si, že je v té Premier League teď někdo, kdo mu je jako podobnej. Protože on je vlastně silný jako ve všem, když si to... Není třeba jako nadstandardní jako Kane, že jo, do té mezihry, mm-hmm. ale zase je prostě silný hrozně ve vápně a myslím si, že nikdo takový v té Premier League není, ale zase si myslím, že už tou postavou a jako rychlostí a jak dokáže pracovat s balónem, i tak si myslím, že by jako to zvládnul v pohodě. Tak dal by se možná přirovnat jakoby, že to je jako jej techničtější Haaland, ne, teoreticky. No, jako asi. Takže takovej, no nevím, k tomu to přišlo, zase takový Haaland přijde trošičku něco víc než Osimhen, když se vezme tu jeho sílu. A, jako ale že... chápu, jak to myslíš, no prostě je to... Když bych si měl fakt jako vybrat někoho z Premier League, tak bych ho přirovnal prostě k Haalandu, no, okay. Ale jinak. Ano, to říkali Speed, že to je... ano, že to je takový Haaland, ano. Dobro, no, jsme se bavili teda o tom, že prohráli s ACčkem 4-0, tak oni se potkají i v Lize mistrů. Já tam teda favorizuju jako Neapol, určitě. I když ten zápas dopadl tak, jak dopadl, tak i přesto favorizuju Neapol. Jak vidíte vy, tady ten dvojzápas, kdo podle vás postoupí? Za mě taky Neapol. Myslím si, že Neapol tam zvládne celou tu část toho pavouka, kde jsou ty tři italské týmy a je tam ta Benfica. Porto? Je tam Benfica. Benfica tam je. Takže myslím si, že Neapol tam zvládne celou tu část a projde tam až do toho finále, jo, s tím, že teda buď bude teda hrát Osimhen, Kvaradona, pokud se jim nikdo nezraní z těch klíčových hráčů, tak myslím si, že to tam zvládnou, jo, v té lize mistrů hrajou zatím skvěle, i v té italské lize, takže věřím jim tam. Taky věřím Neapoli, asi nejvíc ty čtyřky tam dole, no. Ale teďka, jak hráli s tím ACčkem, tak těžko říct, no. Nehrál Osimhen, může to být, že to mohli vypustit lehce, protože už mají titul v podstatě skoro jistý, že jo. A do té ligy mistrů pro úplně s jiným nasazením. Ale favorizuju určitě Neapol. Já si jako taky myslím, že postoupí asi Neapol, ale pokud ten Osimhen nebude zdravý, tak si myslím, jako, že to bude víc než vyrovnaný. A nedivil bych se, kdyby to AC to zvládlo, kdyby ten Osimhen nehrál ani v jednom zápase. Okay, máme tam potom další zápas. No, máme tam další zápasy samozřejmě v cíli semestru. A začneme teda asi tím prvním, tady ten jsme probrali a mě zajímá Real Madrid Chelsea. Chelsea sice je špatná forma, jako nic moc výkony, ale dokážu se nanesovat na Real Madrid a vyřadit, jo? Nebo podle vás jako bez šance a Real Madrid to zvládne úplně v pohodě podle vás? Za mě to jako bez šance Chelsea úplně není, ale myslím si, že prostě Real je tým na Ligu mistrů jako dělaný a že by to měli zvládnout a postoupit do semifinále. No já si myslím, nebo já bych hrozně rád řekl, že jsou bez šance a doufám jako, že budou bez šance, ale furt si myslím, že prostě ta Liga mistrů je úplně jiná soutěž než ta Premier League a prostě ti stačí zahrát vlastně jako dobrý dva zápasy a můžeš úplně v klidu postoupit a to bylo vlastně dost podobný, že jo, když Chelsea tu Ligu mistrů vyhrála 2 roky zpátky, nebo 3, 2 myslím. Asi to budou 2. No. 2. Jo, 2. Jo, tak to si myslím, že jako taky v lize nehráli úplně jako nejlíp, ale prostě zvládli tu Ligu mistrů a tam i přes ten Real postoupil, myslím, ne, v tom ročníku, že tam spolu hráli taky. Semifinále, no. Ale no. Jako věřím víc Reálu, i když ten v té lize taky jako není úplně přesvědčivý, ale kdybych si měl jako odhadnout nějakou procentuální šanci, tak si myslím, že třeba 60% ku 40% pro Reál. Já taky favorizuju Reál. Myslím si, že tam může hrát velkou roli to, že Reál teďko nebude hrát tu odvetu doma, s tím, že teda loňskou část Ligy mistrů, ty vyřazovací zápasy všechny hrály odvety doma, s tím, že tam byly taky potom i ty comebacky šílené. A teďkom dá se říct poprvé za ty 2 roky budou hrát tu odvetu venku, takže tam to může hrát svou roli. Ale taky si myslím, jako favorizoval bych určitě Real.
Procentuálně bych to řekl třeba 65 na 35, jo. Real taky v lize už, dá se říct, skoro o nic nehraje, tam už to vypadá rozhodnutě pro Barcelonu, takže si myslím, že do té ligy mistrů půjdou s velkým odhodláním opět. No. A věřím jim, že postoupí. Taky souhlasím s tím, že víc věřím tomu Realu, protože fakt, jak jste říkali, tým na ligu mistrů jak dělaný, za mě prostě Real Madrid je v lize mistrů úplně jiný tým, než je v La lize. A doufám, že to proti Chelsea ukážou, protože přece jenom, no co si budeme, že jo, nějaká láska k Chelsea tady nepanuje. Další zápas tam potom ale máme Manchester City proti Bayernu, tady že jo, samozřejmě pan Pesiště, fanoušek Manchester United, Manchester City. Já už nepřijdu příště. Jo, tak příště jsme ve speci. Reálně, jak to vidíš proti Tuchelbolu? Vidím to asi zhruba tak pade na pade, no. Že prostě ještě s tou odvetou v Mnichově, kde Bayern je hrozně silnej doma a v lize mistrů mu vlastně dala gol jenom Plzeň, myslím, jestli se nepletu, v základní skupině, že to bylo. A myslím si, že bude hrozně důležitý, jak zahrajem první zápas doma, no. Že pokud tam skončí to třeba remízou, nebo já nevím, výhrou Bayernu, nedej bože, tak myslím, že si to Bayern pohlídá, no. Nejlíp vyhrá doma třeba o dva góly a hlavně to nějak nečouknout, no, jak minulý rok s Reálem. Ale za mě jsou šance pare na pare. To vidím asi stejně, no, že to je prostě pare na pare. S tím, že já si pořád říkám o Bayernu, že nevím, mě se prostě, když náhodou koukám na Bundesligu, prostě že nějakou náhodou tady je puštěná, tak nelíbí se mi ten tým proti těm farmářským týmům tam. A potom dobrá tu mistru a si řeknu, kteří si tam jsou bez šance a oni předvádějí výkon takový, jaký předvádějí. No a to už je jako dlouhodobě, že si vždycky říkám, že tady jsou bez šance a oni potom předvedou výkon takový, jako předvedou, že jsem zvědavý proti tomu Manchester City. Jestli třeba, podle mě jako když uválčejí remízu nebo náhodou vyhrajou na City, tak potom doma to dokopou v pohodě, protože si nemyslím, že by to doma zrovna pustili. To je prostě jak Real ten Bayern, no. Real je v La Lize schopný prohrát s Majorkou a pak vyhrajou 2-5 na Anfieldu, no, takže... Právě, no. Že to jsou kluby, které jsou hrozně nevyspytatelné a nechceš proti ním hrát v Lize mistrů, no. Já si myslím, že tam bude klíčový ten první zápas, jo, že ten na tom City, že bude velmi důležitý, jestli tam to City doma zvládne. Ono podle mě jako hodně důležité v té lize mistrů právě ta odveta doma, jo? Že to je velká výhoda hrát to před těmi domácími fanoušky. Takže bude tam klíčový ten první zápas, za mě to je taky asi 50 na 50. Možná lehce bych favorizoval Bayern právě z toho důvodu, že hraje doma tu odvetu, ale jenom fakt lehce. Jako já si myslím, že postoupí City. A to především z toho důvodu už vlastně jako oni většinou nezvládali právě ty jako důležitý zápasy pak v té lize mistrů, že vyhráli za posledních 5 let 4 tituly v Premier League, vlastně jako překonávali pomalu všechny rekordy, co šly. A teď právě především kvůli té lize mistrů si myslím, že přišel právě ten Haaland, který jako dokáže, i když není tak jako dobrý do nějaký mezihry, není tak technické, jako co tam měli, že jo, City dřív, když tam hrál Jesus nebo Bernardo falešnou devítku a takhle. Foden, ale... No, Foden, ale myslím si, že právě přesně kvůli té lize mistrů ten Haaland přišel a věřím, jako, že jim tam hodně pomůže a spíš věřím, že postoupí City právě díky tomu faktoru Haaland. OK. No a poslední čtvrtfinále je tam Inter proti té Benfice. Já bych to hrozně přál Benfice a budu jí tam fandit. Nechci, aby tam byl Inter. A... Jako, mně se celkově líbí, jak oni hrajou, jak letos procházeli, nebo tak, jak hráli ty zápasy v lize mistrů, tak ta Benfica prostě na mě udělala dojem. Vím, že asi jako výhra celý tý ligy mistrů je nereálná, ale přeju jim dojít co nejdýl. Nejdál. Jako já taky fandím určitě Benfice, protože nemám rád Inter, když jako italskou ligu moc nesledu, ale vždycky z těch týmů AC Neapol, Inter, Juventus, tak jako Inter a Juventus to vůbec. Takže doufám, že Benfica postoupí, ale jako vůbec nevím, co od toho čekat, protože ty týmy jsem viděl pár zápasů v lize mistrů a v domácí soutěži jsem asi od ani jednoho týmu neviděl jediný zápas. Takže jako nevím, co od toho čekat.
Já teda taky přeju benefice určitě. Inter taky, souhlasím tady s kolegou, nemusím. A když jsem viděl, jak to Porto bylo schopný zatlačit Inter v tom osmifinále, tak si myslím, že Benfica je furt ještě o level vejš jak Porto a myslím si, že by Benfica měla postoupit. A řekl bych, že i celkem v poklidu. Myslím, že to zvládnou. Že vyhrál třeba o dva góly, že to bude. Já si myslím, že to určitě by rovnali zápas. Tam ten Inter teď, co vím, v italské lize nemá úplně formu, jestli tam mají, myslím, 3 prohry v řadě. Takže ten Inter taky nehraje úplně nějaký skvělý fotbal poslední dobou. Vím, že teď bojují o ligu mistrů, jsou myslím čtvrtí. A Benfiku teda vůbec nevím, co čekat, jo, nemám ji vůbec nasledovanou, neviděl jsem, možná, že jsem viděl jeden, dva zápasy teďkom, tuhle sezónu. Vím, že tam je teda vpředu Gonçalo Ramos, který teda patří k velkým talentům portugalského fotbalu. A myslím si, že Benfica taky bych asi favorizoval možná mírně, jo. Když přihlídnu formu Interu, tak si myslím, že Benfica bude mírný favorit. Zase, kdyby na druhou stranu postoupil Inter, tak Kurt by předvedl dobrou show. Jakožto fanoušek Interu. Tak. Jo, Kurt, já jsem přemýšlel, od komu mluví. Já taky jsem nejdřív nerozuměl. Jsem rozuměl furt totiž. Jo, já taky furt, no, by předvádl dobrou show. Ty by mi předvádl nějakou show, jo, to jako jsem moc nechápal, no, ale ještě jsem řekl ještě jednou, jak jsme to jako přešli a vůbec by nikdo nevěděl, o čem se vlastně mluvil. Jako líbilo by se mi milánské derby v semifinále určitě, kdyby bylo ACčko Inter, tak myslím si, že by to bylo hodně zajímavé. To by bylo jak super. Z té divácké stránky, tak i fotbalové, myslím, že by to bylo vyhrocené a myslím si, že by to byl dobrý zápas. To by bylo super, ale jednou to nepřeju, doufám, že tak nebude. To by bylo Neapol Benfica. Jo, to by bylo krásné, kdyby to bylo Neapol Benfica. No a potom, když se mrkneme do Evropské ligy, tak tam asi můžeme... O kom se tam budeme bavit? Můžeme asi projet už... Ne, začneme Manchester United Sevilla. Tady já si myslím, že pokud United jako nezačnou šlapat, tak prostě potom tu odvetu nemůžou zvládnout, protože oni mají jako první zápas doma. Ta forma je taková, jaká je. A tam podle mě, když jako United nevyhrou o dva góly, tak nepostoupí. A ta Sevilla je docela tragická, ale to jo, jsou v týmu. Oni jsou v druhé polovině tabulky, no. Právě proto, no. Ale zase to jsou specialisti na Evropskou ligu, že jo. A to ještě měl Emeryho, no. A vím, no, ale stejně tak. Ale jako, taky si myslím, že to bude mít United těžký, pokud nevyhrou o dva, protože tam pak stačí jeden náhodný gól, že jo. Hraje se od znova, se vypoženou ty diváci nebo fanoušci a... Ale věřím, že United postoupí. Taky odveta tady věřím United. Odveta je ve Španělsku. Že? Jo. No, takže chyba hrozně záleží na tom prvním. A nešel teď do Sevilly nový trenér? Já vůbec nevím, kdo tam je právě. Já si myslím, že tam šel Bečka, se podívám, ale myslím si, že měnili trenéra nedávno, ale on nedokážu. To trénoval ten, ne? Lopetegui? Napadlo ho? Předtím ještě? Ten Sampaoli to trénoval. Jo, tak jo, tam je nějaký Mendilibar. Jo. Takže měnil teď v březnu. Jo, ale vůbec nevím, kdo to je teda ten trenér. Nevím, koho trénoval. Jako já na jeho kariéru a nemám tady vůbec nic, takže vůbec nevím, odkud přišel. A není to někdo jenom to, že byl jako v realizáku a... Je to možné, tady fakt nechci kecat a vůbec nevím, kdo byl Mendilibar. No každopádně si myslím, že ta změna trenéra, že většinou toto tým jako nabudí, i když třeba ten trenér nemusí být úplně dvakrát nejkvalitnější, ale že to většinou přinese ten nový impuls a pomůže to, no. Takže jako pro United to je mírná nevýhoda, si myslím, že k tomu došlo. Jak on koukám, koho on trénoval, tak trénoval Alaves, Eibar, Levante, Osasunu, Valladolid. Takže ty španělské týmy má nějak projekty. A teď to byl... prošlo celou ligu skoro, no. Jo, a teď, no, tu spodní část, tady to teď byl rok bez angažma. Takže uvidíme, co kvůli Šárnu myslí na United, no. Co Juventus? Ten podle mě jakoby by asi měl proklouznout, oni teda sice taky nehrou žádný pěkný fotbal. Ale myslím si, hrajou s tím Sportingem, no. Nevím, no, jestli Sporting... Když potom, co vyřadil Arsenal, kolí i Juventus, no. Přál bych jim to, ale teda určitě. Jako mě překvapili teda, já jsem čekal, že to
ještě když jako ten Arsenal hrál teda hrozně, ten první zápas to byla tragédie a jako ty dva góly padly vlastně z ničeho, jeden byl z rohu a druhý Šaka nahrával někomu ve vápně a odrazilo se to do brány jako vlastní gól. A ten domácí zápas to bylo jako taky hrozný v porovnání s tím, jak hraje ten Arsenal v Premier League. Ale jako překvapil mě ten Sporting, protože jako si myslím, že tam mají dost kvalitních jako individualit. Ten Pedro Gonçalves si myslím, že tam je na středu zálohy. Jo, dal to góla, že jo? Jo, ten dával, že jo, z té půlky skoro. No. A pak tam je, na křídle tam mají toho Markuse Edwardse, ten byl z akademie Tottenhamu, myslím, že je. A už i v Lize mistrů dával docela pěkný gol právě Tottenhamu, mám pocit. A jako ty individuality tam mají dobrý. Vlastně tam je ještě ten Inácio na stoperu, myslím. Ten je taky považovaný docela za talent. To je talent, hodně velký. A jako, myslím si, že bez šance nebudou. A přál bych jim, aby postoupili. A nevím, jak to tam je, jestli hrajou odvetu doma, nebo... Oni hrajou Sporting hraje doma odvetu. Tak si myslím, že to jako taky může být výhoda. A jako přál bych jim to, aby postoupili, protože ten Juventus nemám rád. Už jenom kvůli tomu, jak to tam funguje, kolikrát už byli obviněni z nějakých finančních podvodů. A celkově ten klub není sympatický, no. Ale favorit je asi Juventus, jako na tom se asi shodneme všichni, ale... Určitě, na papíře určitě Juventus, no. Ale to byl Arsenal. No. OK, a teď k tomu, to mě zajímá, já ten tým nikdy jsem o něm neslyšel, jo, ten Royal Union, myslíte, že má na to skalpnout další tým a tím je Leverkusen, jak to tady vidíte, jako já upřímně nevím, jak hrajou, já jsem viděl jenom sestřihy, ale jako fakt jako netuším, nevím, co k tomu říct, jako se na to ještě koukám, jak oni hráli s tím Berlínem, který oni měli ve skupině, ne, nebo ho tam neměli, se jako nejsem jistý, měli ho tam, že jo. Musíme i dvakrát porazili, nebo v Berlíně remizovali. Každopádně jako hráli hned to. Ne, oni... Myslím, že po semifinále ještě nemůžeš potkat to tým ze skupiny. A nebo ten Royal to. Ne, ten Union hrál ještě osmifinále, to, co je předtím. No to předkolo, že jo, jak tam jsou ty týmy z Ligy mistrů a druhý ze skupin evropský. Jak tam byl United s tím, že jo, s Barcelonou. Jo, jo, přesně tak. Já zase ale byli ve skupině spolu, myslím, že jo. Skupinová fáze. Jo, ten Union skončil první a Berlín druhý obot. Jo. Já jsem měl za to, že se můžou potkat až od semifinále. A ve zemistru to tak je, ne? Že, tam že až od té doby, než se to losuje, ne? Od čtvrtfinále se můžou potkat, ne? Jo, takže jenom finále, no. Osmifinále se musím potkat. Jo, tak jenom osmifinále. Jo, pravda, jo. Vlastně. No tak co myslíte, může ale... ten... Jakže se jmenujou? Jo, Union, můžu překvapit. Můžou, za mě určitě můžou. Leverkusen v této sezóně není tak až tak stabilní. No, právě po příchodu Alonza teda jako se zlepšili vohodně, šli nahoru. A myslím si, že to zvládnou, ale nebudou to mít určitě zadarmo. Že ty Belgičani si myslí, že jako jsou asi největší překvapení letos té Evropské ligy. Souhlasím. Já jsem teďkom četl, myslím, Leverkusen, že má 8 výher v řadě šňůru. Teďko o víkendu jsem to četl, takže nevím, jestli to je ještě pravda, jestli to nebylo před tím zápasem. Nevím, jak o víkendu hráli. Ale po tím šalbím se teda zvedli, to znamená, já bych je tam určitě favorizoval. O tom hrálu teda moc nevím, nebo spíš vůbec nic, ale překvapení tam úplně neočekávám teda, když měl říct svůj názor už teďkom. Myslím si, že Leverkusen si to pohlídá. Já si taky myslím, že jako Leverkusen postoupí určitě, protože jako tyhle týmy dokážou překvapit, ale myslím si, že to překvapení už je to, že právě se dostali až do toho čtvrtfinále a nevěřím, že projdou prostě přes ten Leverkusen ještě teďko, když tomu Leverkusenu se vrátil Wirtz. Nebo už jako je to další dobu, ale myslím si, že to je jako klíčový hráč tam a bude jako, dokáže být tím rozdílovým a nevěřím tomu, že by ten Royal Union postoupil přes ně, no. Jenom díky té individuální kvalitě a myslím si, že i pod tím Alonzem jako hrajou mnohem líp i to, jako z taktického hlediska. A ten poslední zápas, co se tam hraje, Feyenoord AS Řím. Já řeknu zase, jak to vidím já. Já takhle nevím, v jaký formě úplně AS Řím, ale Feyenoord hraje krásný fotbal, protože já kvůli Hanskovi na to někdy mrknu. Hraju jako v tom Holandsku fakt super fotbal, porazili Ajax.
celkově jako tam B vodě úplně jsou nahoře. Takže teďka dal Hansko góla, že jo? Jo, tak on má 3-1 Hansko. A já si upřímně myslím, že tady je to 55-45 pro Feyenoord. Já teda jako nevím vůbec co čekat. Ani jeden tým jako nesleduju. Pamatuju si teda, že ten Feyenoord loni, když hráli se Slaví, bylo to myslím loňskou sezónu. Bylo. Takže to bylo jako úplně neskutečné, jak tam lítali po tom hřišti. A jako ten fotbal byl fakt jako pěkný na koukání. To jsem pár zápasů viděl, ale tuhle sezónu to jako nemám moc nasledovaný. Vím, že tomu AS se tolik nedaří. A že... Hrajou o Ligu mistrů, no, tam jsou. No, ale jako, že třeba loni si pamatuju, že Tejmy tam měl docela neskutečnou sezónu, ale to není v takové formě. A nevím, jako moc co od toho čekat. A jestli ten Feyenoord jako hraje fakt takový fotbal, tak si myslím, že by ten AS mohli úplně v klidu vyřadit. Oni spolu hráli loni to finále té konferenční, ne? Jak AS vyhrálo tu konferenční. Jo, tak to bylo s Feyenoordem, že jo, myslím. Jo, za první Mourinho trofej, no, v Římě. Jo, ale jako věřím, že ten Feyenoord by je klidně mohl porazit a postoupit dál a budu jim jako fandit. Taky určitě. Já věřím teda taky víc Feyenoordu. Nemám teda ani jeden tým vůbec skoro nasledovaný, protože nizozemskou ligu si jen tak nezapnu a italskou taky ne. Zařím by se nám tady hodil jináčí trošičku kolega, který ho sleduje pravidelně. A myslím si, že jak říkal Stu, tak ten Feyenoord by ten Řím měl porazit, protože už přece jen Řím má to musí podle mě i hrozně jako starý, jakože tam mají jako starý fotbalisty a že nebudou asi podle mě rychlostně stíhat, no. Feyenoord. Takže za mě postup Feyenoordu. Já tady k tomu zápasu asi úplně nemám tolik co říct, no. Taky ty týmy nemám nějak nasledované. Takže úplně netuším, jak to tady bude vypadat, jo, upřímně. Asi takhle, kdybych slyšel ty dva týmy, tak si myslím tak celkově, že to bude vyrovnaný zápas. Možná, jak jste říkali, tak lehce bych favorizoval ten Feyenoord, ale opravdu moc netuším, jak to tady bude vypadat ten zápas. Takže všude to takový nevím, lomeno pade na pade. Takže to může dojít třeba i do penalt, až to rozhodne penalt. Jako proč ne, aspoň by byli zaměstnanci Live Sportu, když do práce, což bychom se vůbec nezabili. Ano, asi by někdo přišel o nervy. Ano. Dobrý. Já si myslím, že jsme projeli všechno důležité, co jsme chtěli. I všechny aktuality, nic jiného mě nenapadá, o čem bychom se mohli bavit, o nějakým jiným aktuálním tématu, možná ještě Českou ligu, ale to možná můžeme nechat až do příštího dílu, které bychom teda už můžu prozradit, chtěli dát po prvním kole vlastně těch evropských soutěží, bychom věděli, jak na tom kdo je, plus samozřejmě projedeme potom i ligy, mohli bychom se mrknout na tu Českou ligu, s tím, že vy nám můžete dát zpětnou odezvu, jestli třeba chcete to dělat víc nějaký stručný, nebo jestli naopak takhle další se vám to líbí. A máte ještě něco, co byste chtěli říct, nebo je to všechno? Za mě asi všechno tak nějak, no. Všechno jsme probrali většinu. Já bych určitě ještě pozval fanoušky na bonusovou část na Hero Hero, kde probereme nějaké další ještě věci, podíváme se třeba i na naše tipy víkendových zápasů, jak by mohly vypadat, nebo třeba se podíváme i na přesné výsledky, jak typujeme Ligu mistrů. Super, tak teda se všechno. My děkujeme všem posluchačům, že jste si poslechli ten podcast. Mými kolegy tady teda byl Pan Peca, T-King a Drmy. Těšíme se na vás příště. A pokud byste měli nějaký věci, nějaký feedback, tak budeme jedině rádi. Mějte se hezky, děkujeme za poslech, ahoj. Čau. Ahoj.